dozadu. Za tu skříně. Dobrý den. Vendo! Vendo! Ahoj. Jedeme tátovi pro kytky. Koupil nový fáro, tak mu to trošku zajíždím. Ireno! Já vás seznámím. To je náš Venda. To je Irena. Hodně jsem to o vás slyšela. Neříkejte. No, Miša je hrdý na vaše úspěchy. Na jaký? Říkal, že jste... že boxujete. Tak to asi bude pravda. On je strašně začtělý. Já bych šel třetí patro bez výtahu. Počkej, brácho. Táta by tě rád viděl. Podrnem, že jo? Vážně, brácho. Zítra jde za maminkou. Ve 4 už bude na hřbitově. Tak tam zajdi. Kolik mu to jede? 160. Ty znáš taky odpověď na každou otázku, ahoj. Pojď. Brácha má hroznou smůlu. Chuligáni mlátili nějakýho chlápka na nádraží, brácha se do toho vložil a ty kluky musel odvíst sanit. Dostal 3 měsíce podmíněně a zákaz sportovní činnosti na 1 rok. Za zneužití boxerské kvalifikace. Mně se stejně moc nelíbí. Lampu. Přesilko. Vem si to. Válendu a peřiňák ti tady zatím nechám. Dokud si něco neseženeš. Měl by ses trošku víc snažit. Takhle tady přece nemůžete žít. Dvě garzonky nám za tohle nikdo nevymění, mami. Ten koberec taky měl dost. Ten stolek a křesílko si beru taky. Pane Benda. Ale klidně si to dojist. Gramofon je jeho. Stolek je můj. Ještě ty hodiny. Mami, já bych si je vzala, jestli je nepotřebuješ. Tak je hodně zvedlé. Pozor na to závaží. Ten stolek si mu mohla nechat, mami. Potřebuju ho na kytky. Ten holka, já ti vážně nerozumím. Tak 3 měsíce mi brečíš, že to s ním není k vydržení. Najednou máš strach, že ztratí chuť k jídlu, když se neposadí za mým stolkem.
Jednou to skončilo, on tady, ty tam. Tak si ho odfajfkuju. Těšil mě, pane Benda, je to pro mě cizí chlap, co se mi tady fláká po bytě a cáká mi na podlahu v koupelně. Co teď, Maruš? No slez. Ještě ty konzole, křesílko a bude to všecko. Teď žádnej soudci, dítě drahý, to by si se ubrečila. Každý den něco ztrácíme, život je prevít. Dluží mě, dluží tobě, tátu má v balíku a ty ho lituješ teda. To bys mě vážně rozčílila. A vůbec, kdy mi vrátí ty moje peníze, co? Jaký peníze? Jaký? No, těch 20 tisíc, co jsem ti půjčila na to tvý auto. No to je novinka. Jste říkala, že je nechcete, že je vůbec nepotřebujete. Teď je potřebuju. Silvo, prosím tě, ty jsi u toho byla, takže... Tak pověz mu, jak to bylo, no. Říkala, že ty peníze nepotřebuje, že kdyby je někdy potřebovala, že se přihlásí. Nezlob se, Vašku, tak to bylo, když viděla, že ti tvůj otec nepůjčí. Prosím tě, mýho tátu do toho netahej. Já se to nemůžu, Žeško. No to není pravda. Bohleď ne, ten by rozdal všecko. Kdyby mu pámu v obě dvě ruce nedržel. Jste skončila, milostivá paní, tak naschránou. Tak ty si myslíš, že když tě po ránu krmili kukuřici z tuzexu, že mě můžeš pokrát, co? Prosím tě, na co je tak pyšnej? Měl jedny trenýrky, když si ji bral, ani kapesník mu nedal. Pan inženýr architekt. Vy to a pojď. Už jdu. Ty peníze chci do 14 dnů, říkám ti to tady před svědkama. Nebo to dám advokátní poradně. A závodní radě. Já bych to dal rovnou Spojeným národům, paní Horáčková. Tak Spojeným národům, jo? Tak tu Válendu a Peřiňák si beru taky, chlapci. No, tak vemte to. Stáň. Pánové, jestli na to sahnete, tak vám ty ruce urazím. Deka je tvoje, sypky a polštář jsou moje. Ne, ne, co děláš, pustí? Vypadněte od svého slávo, vyrazím dveře! To tě bude mrzet, rozumíš? Mami, prosím tě, jdi. Ty mě ještě něco vypráví o slušném chování. Mami, přestaň! Dobře, dobře, doma! Ty věci si můžeš klidně dát ke mně do skříně. To je dobrý. Ti přinesu zapalovač. Teď já nekouřím. Jen si můžeš vzít a já nepotřebuji. To je zbytečný. A mě ty peníze vracet nemusíš, mě ne. A mě to prosím tě vrať, ona to myslí vážně, už se radila s Karlem, to je ten bratranec advokátní poradny. To je jedno, že tě bude žalovat. Tady máš 2500, zbytek ti dám po neděli. Já to nechci, dej to radši mám. Dlužím ti 4000, já žádný milodár nepotřebuji. Chtěla, aby to bylo mezi náma normální. Jak normální? Proti tobě nic nemám. Kdyby nebylo tvýho táty, tak jsme se nikdy nerozešli.
Nezlob se, Vášku, je to tak. Přece víš, že když jsi mě vzal, tak se táta na tebe urazil. To nebylo kvůli té manekyně. Teď už na tom stejně nezáleží, že? Tak o tom nemluv. Já nevím, o čem mám v takové chvíli mluvit. To stojíš. Vystěhovaný a nešťastný, jako když tě odpočítá. Jsme se měli tak rád. Jsi jiný než já, ty si sám vystačíš, ale já neumím být sama, já bych se asi zbláznila, abych snad skočila z okna, kdybych měla být sama, já potřebuju lidi, porozumění. Kdo zvoní? Dobrý den. Zapomněl jsem si prášky ve voze. Není ti dobře? Jde mi to na nervy. Zbytový funusy. Všechny ty šaškárny. Člověk by měl na to kašlat. Mrtví jsou v nás a ne v těch schnilejch dírách. Píbl a hadr, to je celé naše vzpomínání. Jednou tady budeš ležet. To je divný. Taková špína. Ahoj, tati. Dobrý den. Nazdar. Tam to nedávej. Já to utřu. Krásný květky. No jo, přepichový. Co chceš? Já jsem se s ní rozešel, tati. Udělal jsem chybu. Měl jsi pravdu, neměl jsem si ji brát. Děláš jenom chyby. Tati, do té rvačky jsem se pít nechtěl. Já jsem nezapomněl, co jsi mi řekl, ale ten člověk ležel na zemi a oni do něj kopali. Já tomu teďka dobrý. Beru partu. Už jsem byl dvakrát vyhodnocený. Já vím, je to blbost. Ale oni si mojí práce vážejí. To máš tetování na té ruce? Ne, to mi sklouznul popruh. Scháněl tě ten tvůj trenér. Nemůže se tě dovolat. A příště si vem pořádnou košili. Thank you.
sebou. Nebo tě Rinda sprdne. Scháním prachy, tchyně, mě chce žalovat. Kolik by si potřeboval? 20 papírů. 20? Já bych měl kolik 15. Já jsem nebral prémie, no a dělám teďka poslední zkoušku. Táta by ti nepůjčil. Proč by ti táta nepůjčil, když jsi se rozvedl? Do 20 tisíc neseženeš, to mi nevykl. Pojď sebou, rozdáme si to spolu. Čas! Co je? Co jsi tak chcíplej? Nemáš radost? No jo. Víš, co mě to dali za lítání, než ti ten trest snížili? Já byl čeče vymluvený. A já jsem jim řekl, soudruzi, ten kupí řídil dva recidivisty a vy mu za to napaříte roční dištanc. Jste horší než ten prokurátor, který si taky myslí, že síla boxerova úderu, že se dá měřit jak pan Berkel na dekagramy. Ty dvě kila museli dolů vence. Jo, víš, kdo byl nejhorší? Ten předseda soudu, a tak jsem mu řekl, soudru předsedo, kdyby mlátili tvýho starýho tátu, tak bys Bendovi šel ještě poděkovat. Taky jsem prohlásil, že poctivě trénuješ. Se divíš, co? Já taky. Já nevím, proč to dělám. Stejně je to na drak. U nás budou za chvíli už boxovat jenom cikáři. Kde pak dneska box? Dneska. Bundičky, náramky, řetízky a pop music. Doba kriplů. Národ čumilů. Oni čeveče, oni tě tam u toho soudu nepovažovali za sportovce, ale za nějakou mlátičku na maso. No tak běž. Čas! Ale na mistrovství už budeš boxovat. Slevili ti 3 měsíce. Čas! Taky. Mašku, tohle je pomalý, naplno je, to je chcíplý, no. Krátký, tak. Tvůj táta povídal, že z tebe nikdy nic nebude. Já si to nemyslím. Tak jeď. Budeš muset trénovat každý den, ne? Nahrál jsem ti toho Gota, jak se ti tak líbil. Objevil jsem ho náhodou u Ireny. Tenkrát na chatě. Jak jsme hráli na ten jukebox Park Hotelu. Víš přece? Objednal si mě 2 koňaky, řekl si, že už jsem dospělý. Pamatuješ? Ne. Měl si tu novou bundu s těma kapsičkama. Pořád si tu desku pouštěl dokola, až jsme neměli peníze. Říkal jsi, že to je písnička o nás dvou? Že si ji seženeš, až pojedeš dělat ten rap? Táta mě poslal pro pití. A vyjednal si na narozeniny víno. Ti to přehraju, jo? Já to znám.
Já na to pořád vzpomínám. Ty písnice je fakticky úplně všecko. To byly stejně časy, viď, brácho? No tam všechno bude. Jenom rodina. Táta to slaví taky v ústavě. Dobrý den, Silvo. Dobrý den. Volala máma. Potřebuje ty peníze. Já myslím, že tě táta pozve. Nepozve. Já jsem s ním o tobě mluvil. Co tě někdo prosil? Táta je po tom infarktu mnohem přístupnější. Ptal jsem, jestli ještě boxuješ. A já jsem dneska nemohl na trénink, tak... Ahoj, jo. Chceš si to rozdat se mnou? Polož to. Jako kdysi, brácho. Nech je, bej. Dělej, na co čekáš, neboj se. Neblbni, sakra. Jsi z formy, brácho. Hele, jdi domů, ty. Musím poreferovat tátovi. Tak dělej, na co čekáš, box. Kde jsi nechal tu svoji pravačku? Pozdravuj doma. Ještě nejsem odpočítaný. Tak počítej, jedno, dvě, tři, nech toho, jo! Buď s Bohem, brácho, z dětských let. Byl jsi lepší v počtech a já za slépečet. To všechno dávno pokryl sníh. Byl jsem z dlaní tvých, ty z mých, jeden pramen, jeden smích. Tak s Bohem, brácho, musím jít. Vždyť malý můžeme jen chvíli být. A pak už končí léta her. Proč ho nepozveš? Tohle téma jsme, myslím, včera vyčerpali. Ty nevíš, co to pro něj znamená. Moc by mu to pomohlo. Víš, ten pocit, že k nám patří. To si opravdu myslíš? Opravdu, tati. Myslel jsem, že jsi chytřejší. Co vám to v té psychologii vykládají, když nepochopíš ani elementární věci? Promiň, tati, chtěl jsem jenom říct, že... Tak to řekni a neomlouvej se pořád. A nestojí mi ve světle. Promiň. Co se ti nelíbí? Stručně, věcně. Dva roky jsi s ním nepromluvil. Ani jednou si ho nepozdravoval. On se rozvedl jen kvůli tobě. Bydlí v holé místnosti, jenom z postelí.
Každý den čeká, že ho zavoláš, poctivě pracuje, trénuje, nikam nechodí. A to by je to všecko málo. Co vlastně tati chceš? Klid. Nic než klid. Já to nechci zažívat znova. Všecky ty stížnosti, maléry, dluhy, sliby, přísahy. Já toho mám po krk. Za ten soud přece nemůže. A tisíce lidí jde po ulici a jenom tvůj bratříček se zaplete do rvačky. Jenom on se musí rvát. Proč se to nestalo tobě? Protože bych měl strach jako ostatní. Toho chlapa mlátili a kopali a nikdo mu nepomohl. Jenom Venda. Tak proč sakra dostal 3 měsíce? Protože je to rváč. Od narození. On je rváč a já jsem studijní ty vody jak živá. Jeho byli a já jsem utíkal. Ale nedramatizuj to. A ty si ho za to chválil. A on se nechal málem utlout, když mi tenkrát sebral ten učedník to kolo. A byl o 10 let mladší a hlavu už měl 3x zašitou. Udělal jsem pro něj málo. 25 let ho jenom zachraňuju. Důdky, rvačky, vyhazovy. 25 let ho zvedám ze země a pořád ho omlouvám. To jsou klukoviny, puberta, potom nešťastná láska. Pořád čekám, že se chytne a dostane rozum. Rozum jsem dostal já. Takže ho nepozveš? Jeden filozof říká, že když tě někdo zklame a ty mu odpustíš, vždycky tě zklame znova. Člověk může zapomenout všechno, jenom ne svou povahu. Jestli ho nepozveš, bude vědět, že jsi ho odepsal. Promiň, že to říkám, tati, ale... Neomlouvej se! Jestli ho nepozveš, nemohl bych přijít ani já. No prosím. Proč ti na tom sakra tak záleží? V takový den by měla být rodina pohromadě. Jak se k tobě chová? Jako starší brach. Tak ať si veme pořádnou košili. Tati. Ahoj. Co je s tebou? Co se necháš takhle mlátí? Makej. Znovu. Dobře, komár, dobře. Tu hlavu nahoru, Pašku, hlavu nahoru, hlavu nahoru. No. Čas! Potřebovali by odvést 10 kusů starožitného nábytku. Je to pro nějakého diplomata. Nějakého zámku, dali by ti za to 10 papírů. 10 papírů za vodu z nábytku? No.
Ale bych ti to moc neradil, je to pro toho mýho šváru a to je těsný šíbe. Čas! Dobrá. Ahoj. Byl jsem u tátu. Tak tě zve. Zítra v 8, úbor večerní. Zítra, jo? Jsem v těch botách, jsem příště nelez. Lina to nemá rád. Ahoj. Co? Co tady chceš? Co tady děláš v těch botách? Vypadni, vypadni. Tady nemáš co dělat. Co je, mládenci? No boxujem, boxujem! Tak co je? Nic, tati. Ráno mu nebylo dobře, to je normální. Jak to normální? Ve svém pokoji, slyšíš, ne? No to vím, že není zahrabaný ve sklepě v úlí. Ale co tam dělá? Hosti čekají. Utrhl jsem mu knoflík a čeká, až mu ho přišiju. Aha. Proč jsi nevzal jiný oblek? Tohle sako je už dávno z módy. Skoro všecko je dneska z módy. Šaty, city. Už se po tobě scháněli. Lidský život je pro jednu lásku moc dlouhý. Nemyslíš? Cože? Na co ty vlastně věříš? Já? To jsou otázky. Klavír by potřeboval naladit. Já tam zavolám. Začíná mi dojem, že všechno, co my dva si povídáme, je o něčem jiném. Proč jednou neřekneš, co si myslíš? O čem? O mně, o nás, o tom, co bude. Měl bys už pít.
Přemýšlím. Proč si mě například k narozeninám ani nepolíbila? Jen tak jsem si vzpomněl. Pokaždé, když si mě políbila, mýval jsem pocit, že jsem mladší. A lepší. A krásnější. Je směšné, co? Ti staří pánové. Jsi dost zákeřný, když se napiješ. Tomáš z Remarka. Promiň. Chtěl jsem říct, že někdy člověku stačí ke štěstí jistota, když se mu nepropadne země pod nohama. Když se mu něco přihodí. Něco se ti stalo? Jsem opravdu skoro celý z módy. Ale ne. Jde to. Láska je jako peníze, víš. Když je, tak je. Když není, tak není. Už zase vynekává. Tak mě sakra polib. Nevidí, že umírám? V životě nesnáším dvě věci. Špatně oblečené lidi a melodram. Vzácný exemplář. Folkstedt 1786. Imituje míšeň doby Marcoliniho. Jeden z posledních padělků. Na tom tvém padělku je zajímavé to, že si loketská manufaktura vůbec nedělala starosti s výběrem míšeňské značky a úplně běžný koflík označila monogramem AR. Augustus Rex. Ten monogram měli v raném období pouze velké vzácné kusy určené pro reprezentaci královského dvora. Můj otec ho koupil v Karlových Varech za 30 korun. Hodně exemplářů získal po válce v pohraničí, sbíral jenom padělky. Míšeň, Berlín, Vídeň, Sever. Věřil, že dokud nebude mít sbírku úplnou, že neumře. Já pokračuju tam, kde on skončil. A to právě Irenka nemůže pochopit, že nějaký šílenec může utratit 2měsíční platy za pitomý hrnek na kafe. To ne. Já jsem se jenom divila, že jste té paní dal tolik, kolik si řekla. Přece, když někdo něco prodává, tak k tomu má asi vážný důvod, ne? 600 důchodu. Promiňte. Irena to tak nemyslela. Ona chtěla jenom říct, že... Já nepotřebuju tlumočníka, já jsem ji rozuměl. No a kolik ti to ještě chybí, Jaroušku? A je toho dost.
Wurster Gardner, Bristol. Tak to máš v suchu, to neumřeš, ale musí si to šetřit. Starý věci a vzpomínky já neschraňuju. Čím víc pamatuješ, tím víc stárneš. Já nevím nic. Člověk stejně dělá celý život jedno a to samý. Jí, pije, spí, miluje. Dáte si. Jo, toto. Pořád dokola, dokud nesklapne kufr, no ne? Nic na plat, Jardo. Musíme se prát, dokud neprohrajeme. Já stavím saunu, píšu básně, jezdím na koni. Navzdory všem statistikám. No ano, podle amerických tabulek už nestojím za víc, jak za 520 dolarů. To máš na tu řekl asi tak 2000. Co tomu říkáš? Ty mi nevěříš? Ale věřím. Tady to je. Mají to perfektně propočítaný, sičáci. Tady pan doktor například má cenu dneska takových 30 000 dolarů. No. Děkuji. A vy jste na tom ještě líp. Kolik je vám let? 27. Vzdělání? No, jakou máte školu? Já jsem vzorek bez ceny. Ale kdepak, každý má nějakou cenu, třeba jen cenu materiálu. Tady například 80-letý stařec, 65 dolarů, sakum prásky z košilí. Tak vám je 27, to máme mezi 25 a 30. Jaký máte vzdělání? Žádný. Jak to? No, teda základní. Jak to základní? A co ty 2 roky gymnázia? To se musíš pořád dělat horší, než jsi. Pane, já jsem myslel, že... Promiňte, středoškolské nedokončené. Dneska je to fuk. Jarousku, já měl šéfa, ten měl 3 měšťanky. A ke svačině si střílel z okna holuby. Originální chlap. Vašek dělá špičkový box a byl dorosteneckým mistrem Čech a Moravy. Podstatný je, co děláš teď, no ne? No tak. Tati? Chtěl se spodívat na ty italské dlaždičky, ne? No to bych rád. Kde to máte? Na terase. My vás tam s Míšou dovedeme. Zajímalo by mě, který exemplář ve vaší sbírce je nejcennější. Hlupá otázka, co? Chelsea 1769. Není tady dusno. Chceš otevřít okno? Nejzajímavější na tom je, že některé padělky se vyskytují vzácněji než pravé originály. S lidskými city je to spíše naopak. Epocha předstírání, pane doktore. Možná to bude tím, že pravda je pro většinu lidí nepohodlná. Do které části mě zařazujete? Myslel jsem to obecně, pane inženýre. To jste mě zklamal, pane doktore. Myslel jsem si, že mi nějakou tu pravdičku k narození nám darujete. Na ty naše pohodlné kruté lži.
Jen žertuju, Evičko. Napiš se a řekni mě něco povzbudivého, lásko moje. Aby ti vydržel ten smysl pro humor. A co ty mi přeješ, synu? Ať to máme jako v Lírovi. Všechno, co chceš ty sám, tati. Amen. Král Lír nakonec zešílá, nebo ne? Já mám jenom základní vzdělání, pane doktore. Kam jdeš? Kdo je to ten Majer? Gynekolog. Ona k němu chodí. Je to možný. Radši tam nechod. Vypadá to, že nemá dobrou náladu. Co ty všechno nevíš? Táta se dost změnil, co tady nebydlíš. Nechceš se podívat do našeho pokoje? Je tam všechno jako kdysi. Johnny Cash, Louis Armstrong. I ty nápisy tam zůstaly. Jaký nápisy? Tisíckrát sražen být v prach, tisíckrát znovu se k boji připravit. To jsi napsal ty? Nejcennější věc na světě je síla přátelství. To jsi taky napsal. Tenkrát jsem psal všelijaký blbosti. Tenkrát si řekl, že si za 10 let povím, jestli je to pravda. Je to pravda, brácho. Já jsem ti zůstal věrný. Chtěl jsem říct, že když budeš chtít, tak tady u mě můžeš zůstat bydlet. Jako kdysi. Já s tátou promluvím. Co blázníš, já mám přece svůj byt, ne? Nemáš, Vendo. Oni tě tam nenechají. Oni tě vyženou, uvidíš. Jen se o mě, prosím tě, neboj. Vendo. Míšo! Michale! Volají tě. Počkej, prosím tě. Já nevím, kdy se zase uvidíme. Byl jsem vždycky na tvý straně. Proti tátovi, i když jsi neměl pravdu, protože... Protože... Naučil jsi mě moc věcí. Třeba to ani nevíš. Všechno, čeho si na sobě vážím, mám od tebe. Míšo, promiň, prosím tě. Pan komanda by chtěl vyzkoušet tu sekačku, ale ono to nějak nefunguje. Co pořád otravuješ? Knoflík tam nedrží, no. Musíš zmáčknout tuhle tu pojistku. Dík. Tak co? Máš nový obraz? Nový koberce?
Je to pravda, že nemáš ani svou postel? Postel mi nechali. Ty mě trápíš. Já vím, tati. Copak nevidíš, jak to letí? Než člověk někam dojde a něco pochopí, je už svým pomníkem. Ty stojíš, koukáš a nevíš, co chceš. Já jsem to věděl. Vždycky jsem to věděl. Můžeš si udělat něco s těma vlasama. Nedosažitelný je jenom to, o co se nepokusíme. Dolej mi tu sklenici. Máš to zakázaný, tati. A já už na to kašlu. Zastač mi vzadu tu košili. Od 45 jsem se pořádně nenajet a nenapil. Jen samý čaje, jogurty, neslaný blafy, projímadla. A je to na draka. Uhlídáš ledviny, vypoví srdce. A potom páteř a zuby a artróza. Já nevím co. A nakonec se ti veškerý štěstí zcvrkne na to, že ještě vylezeš do schodu. Lidský tělo. Putinka vápna a za pár korun starýho železa. Prosím. Díky. 1000 knih. Pořád čteš a hledáš tu správnou odpověď a zatím ji dávno znáš. Jsme jenom takové vyšlehnutí plamen. A potom už jen kous a trochu popela. A jen tak plácám, toho si nevšívej. Když mě ten infarkt najednou položil, tak jsem to začal cítit. Chodíš do práce, čteš, píšeš, schůzuješ, platíš inkasu, hádáš se se ženou. A zatím v tobě tiká pekelný stroj. A najednou pochopíš spoustu věcí. To si nemůžeš udělat něco s těma vlasama, sakra si jak s polepšovny. Co jsem to povídal? Že... No, povídal si, že život je krátký. No a ty si tady klidně stojíš, jako by se tě to netýkalo, tak sakra. Něco dělej, na co čeká. Dítě ti 27 a nemáš ani postel. Já na věcech nelpím, já jsem ti to říkal. No, co jsi říkal, že si doděláš školu, no, ale co jsi udělal, ani ke zkouškám si nedošel. Já jsem to zkusil, večer jsem u toho seděl, ale nešlo to. Jsem za celý den strašně utahaný. Dělám 10 hodin denně a k tomu trénuju. Pořád čteš Londona. London pracoval 16 hodin denně a v noci psal a studoval a ty se po noci touláš a rveš. Ten člověk ležel na zemi, já jsem ti to přece už vysvětlil. Já fakt nevím, co ti pořád mám povídat. Řekni mě, prosím tě, proč se pořád musíš rvát. Co z toho máš? Ježiši Kriste, já jsem ti to už vysvětlil, tati. Jsi ode mě nikdy neslyšel nic špatného. Dal jsem tě na jazyky, ano. Chodil jsi na klavír, ano. Do divadla. Kde to je? Ale kam se to všecko ztratilo? Tak mě to pověz. Jestli to se nestratilo, je to pořád ve mně. Všechno, co jsi mi dal, to fakt byly nejlepší léta, co jsem v životě prožil. Tak proč taháš Alvary? A rveš se s lidma jako pomatenej. Přestaň! Co na mě pořád rveš?
Hele, já stresu hodně, ale tohle mi neříkej, tohle mi neříkej. Někdo ti to říct musí a já ti to řeknu. Já ti ukážu a nastavím zrcadlo, abys konečně se sám uviděl. Ty děláš dluhy v ostudu. Nemáš být postavení, nic z tebe není, co pak to nevidíš. Kriste, pane, kruci, přece člověk nemůže odejít ze světa horší než píšel. Co pak to nechápeš? Sakra, bože, sakra! Promiň, ale... Boblek jsem si vypočil. Ještě se špatně dýchá. Člověče. Já jsem ti někdy v noci strachy úplně zpitomněl. Já nemám, komu bych to řekl. Já jsem na tebe vždycky sázel. A najednou ti přestávám rozumět. Proto křičíš. Já jsem ale parádně namazaný. Tak. Proč mě nezavoláš? Já bych přišel. Třeba o půlnoci. Já pořád čekám, že mi zavoláš. Tak ty bys přišel. No to teda jo, tati. A co bys mi povídal? Co? Bych ti nalil velkýho panáka. No, zdal bych karty. Pustil magneťák s tvojima písničkama. Prostě bychom seděli až do rána spolu. Pro tebe bylo vždycky všecko jednoduché. Život, smrt, jasný jak facka. Já tomu nerozumím. Ale já si myslím, že jestli člověk musí umřít, tak by měl umřít na to, co má rád. A co ty máš rád? Já. Všechno možný, obyčejný věc, muziku, kamarády, to, co dělám, taky není špatný, tati. Když jedeme někam hodně daleko, třeba na Moravu, a je pěkný počasí, a teďka my sedíme v tom našem kurníku a koukáme se se zhora jako na nějaký běžící film, rozvlněný pole, vlčí máky, města, vesnice, lidi na lavičkách, zahradách. Jenom je zahlídneš. Ztratí se a už je v životě neuvidíš. To je ti najednou hrozně líto. To já mám vždycky takovou chuť zastavit. Sednout si k ním, aby věděli, že o nich přemýšlím, že bych se s nimi rád seznámil. Ale nejde to. Je to blbost. Ale já jsem šťastný, tati. Vážně. Znáš to? Znám. Ty jsi byl vždycky osobnost. Já
bys toho využít. To je 6 hodin denně. Hodoníně, zavojáčka, má vzali. Na mistrovství republiky o mě uslyšíš. Moje lásky na kraťučko strihali. Zpívej. Teď já bych chtěl, abys mi zase věřil. Zpívej. Moje lásky, hej. Nesmíš mě zklamat. Hoří mě střecha nad hlavou. Moja mámka, aj frajárka. Já tě mám strašně rád, tátu. Plakali. Plakali. Moje lásky, hej, na kolena padali. Proč jste mě tak rychle vyrostli? Moja mamka, aj frajárka, plaká. Malej moment. Pašku. Volá Horáčková. Na skránu. Tak to. Víc a popr. To je ono. Ale rychlej, rychlej, rychlej. No, to je ono. Horáčková. Tak ale teď vážně. A poprák. Tak. No, je ona. Nechcete si to rozdat? Dobrý den. Promiňte, já jsem si to jenom chtěl zkusit. Já jsem to tady našel, tak jsem... Nesundavejte si ty rukavice. Ne, děkuju. Děkuju. Tam vedle na vás čeká nějaký pan doktor. Promiňte. Doktor Brett, já jsem z advokátní poradny. Dobrý den. Neposadíme se. Tak přejdeme k věci, ne? Paní Horáčková na vás vymáhá pohledávku ve výši 20 500 korun. Jde o půjčku poskytnutou ještě před uzavřením manželství s její dcerou. Ke splnění dluhu vám dala lhůtu 14 dnů. No jo, ale já s tou lhůtou nesouhlasím. A byla v době půjčky stanovena jiná lhůta? No tak o žádné lhůtě se nikdy nemluvil. Ale v tom případě jste povinen podle paragrafu 78 občanského zákoníku splnit dluh hned první den potom, kdy jste byl o splnění požádán. A když to nezaplatím? My vám poskytneme dodatečnou lhůtu. A když ani potom to nesplníte, dojde k soudnímu vymáhání. Takže to nemusíme hned zaplatit. Podívejte se, kdyby šlo jen o ten dluh, zaplatíte 3% z prodlení a můžete to táhnout třeba další rok.
Ale tady jde o závažnější věc. Vy máte podmínku, že? No, to s tím nesouvisí, to byla nepřiměřená obrana. Ale... Ano, paragraf 13 trestního zákona a zřejmě paragraf 225. Samozřejmě v omezeních, které vám soud ve zkušební lhůtě uložil, neplacení dluhu zahrnuto nebylo. I když v širším smyslu paragrafu 59 se vyžaduje, aby podmíněně odsouzený vedl řádný život pracujícího člověka. V každém případě však byla vyslovena podmínka, která se bezprostředně vztahuje k spáchanému trestnému činu podle paragrafu 225 trestního zákona. A vy jste tuto podmínku porušil. Já? Kdy? Dne 11. tohoto měsíce jste použil v přítomnosti dvou svědků hrubého násilí, abyste zabránil paní Horáčkové v odnesení věcí, které jsou v jejím vlastnictví. Já jsem ji přece nic neudělal. No prosím, podle vyjádření svědků jste dotyčné hrubým způsobem vyrval z ruky polštář, chytili za ruku a způsobil tak zhmožděninu pravého předloktí. Navíc jste vyhrožoval fyzickým násilím, když neopustí byt, který užíváte. Pane Benda, to jsou fakta. Pokud zaplatíte v dodatečné lhůtě 3 dnů zmíněnou pohledávku, je paní Horáčková ochotna na vaše jednání zapomenout. V opačném případě... Já to zaplatím. To je rozumné. Tady mi to podepište. Prosím. A ty něco, kluci? Tady. Kolik to je? 5, já jsem dlužný vám za tu motorku. Ty? Nemám ani korunu. Nekecej, prosím tě. Já nemůžu fakt. Oni mi ty bestie napočítali 4,5 klacku za tu kastli. Bez laku. Kolik toho má? 6, tady dá 2, to je celkem 8. No jsme chudí, pánové, no. Chtěl bychom zbohatli. Dostáváš nic jiného, než pořád do držky. Vypiš to. Mě to nevadí, já se rád peru. Ale piš to, a to si vážně ještě nikdy nevyhrál. Ani nechci. Já jdu na jistotu a aspoň nejsem zklamaný. Vyjď, Fando. Tak pojď. Ahoj. Máš něco? 500. My jsme sehnali celkem 8, na. Tak co je v Ladenci? Slíka, tady jdeme na to, já tady nebudu čekat, nehnala. Jdeme, no. Hele, byl za mnou ten Švádamovi, ten Šíbr. Jestli bys to neodvez, že by ti dali 10 000 hned. No, dokdy máš tu lhůtu? Do soboty. Hele, tohle se ženeš. Ahoj, tady Venca. Benda. Chodili jsme spolu do autoškoly. No, Benda. Ne, člověče, nejezdím, já jsem to úplně rozflákal. Úplně na hadry. Nebyl jsem pojištěný. Hele, nemohl bys mě založit. Do půl roku bych ti to vrátil. Tak ahoj. Benda, tě Bůh milane, já mám pro tebe ten magneťák. Já bych tě ho prodal. Já ti ho dám za polovic. Co? Kdy? Já to potřebuji do zítřka. Tak ahoj. Dobrý den, tady Benda. Je pan Karlík doma? Děkuju. Tady Benda, dobrý den. Jak se máte v důchodu? Já jsem slyšel, že jste zabral ve sportce. Říkali chlapi, že si užíváte. Co? Kolik máte těch vnoučat? No pane, no. Ne, já nic nepotřebuji, já vás chtěl jenom pozdravit, pane Karlíku.
Ano, tak naschle. Hezký jabka. Vem si. Dík. Abych nezapomněl. Tady máš zbytek, abys na mě nespomínala bez lidí. Já proti tobě nic nemám. Pepa taky ne. Jak dlouho jsem ho tady neviděl? Sem nechce chodit, když ti to vadí. Mě to nevadí, to ne. On je strašný dobrák, pořád honí tu výměnu, aby ti vyhověl. Chtěl by se s tebou i kamarádit. Dokonce by tě chtěl pozvat na svatbu. Už jsi sehnal mámě ty peníze? Nevíš, ona to chce do zítřka a já bych potřeboval ještě. Ona by to jinak nechtěla, Vašku, ale nám rezervujou tu sedací soupravu jenom do pondělka, víš. Finská souprava za 22 tisíc, no nádhera. To bys koukal, máma navídává jako svatební dár. Bych byla ráda, kdybys to mohl dát, jo. Pepovi, teda řeknu, že může přijít. Jo, to mu řeknu. Chceš ještě jabko? Ne. Ale vidím, hele, tohle to já musíš mít přikrytý, to tě každý zbije. To necháme, ne? Jdu se oblíknout. Ahoj, tě Bůh. Díky, dobrou noc. Nazdár, tě Bůh. Hele, tak to je on. Počkej, Vašku, pojď sem, nech toho. To je mu švára tohle, tak si domluvte. Ahoj, 10 papíru a do týdne odstěhovat. To je nějak moc, ne? Já bych ti to nedal, ale... Doktor to chce vzít všechno na jednom a do jiného vozu se to nesloží, tak co? To je kradený. Už jsi někdy četl v novinách, že by nějaký diplomat byl zloděj? Tak se nejev. On ví, co dělá, když ji chce rád vydělat. Takže jasně. To nejde. Prachy dostaneš předem. Já vím, ale... Hošku, to neseženeš. Já řeknu tátovi. Jak chceš, to je tvoje věc. Mám tu předběžnou studii u sebe. Jistě? Ano? Musím k řediteli. Já bych počkal, tati. Já se s tebou chci jenom poradit. Co pak, zase nějaký průšvih? Podívej se, ty jsi mě vždycky učil, abych jednal na úrovni, tak já jsem se s nima vůbec nehádal, ani s jednou, ani s druhou. A dal jsem jim všechno, co chtěla, aby Horáčková neměla nejmenší příčinu, víš? Ona je to hrozná ženská. To snad není nic nového, ne? To je pravda, ty jsi to vždycky říkal, no. Já jsem s ní chtěl vít, víš, kvůli Silvě a taky kvůli těm penězům. Já jsem jí vozil každý měsíc na Moravu k těm jejím příbuzným a když jsme jeli naposled, tak s mrvníkama, tak já jsem to prostě parádně nabořil. Ani jsem to nevez domů, já jsem to prodal s těma mrvníkama za 4 000. A ona teďka na mě chce těch 20 000, co mi na ten auták dala. No, tak se s ní dohodni. Když ona mě nenávidí, ona mě chce zničit. Ano. Řekněte, že už jsem na cestě. Teď na mě poštvala advokáta a chce ty peníze, ačkoliv je prostě předtím vůbec nechtěla. No, tak je nedávej, když na ně nemá právo. No, ale ona mě chce žalovat. No, tak si vem advokáta, já těmhle věcem nerozumím. Čeká na mě ředitel. Ale tati, já jí ty peníze musím dát. Kolik potřebuješ? 12 000. Ty se snad nikdy nepoučíš. Ale já jsem poučený, až to není hezky. Já už jsem se tolikrát v životě spálil. Fakt, já si před tebou připadám úplně jak vyvrhel. Já bych za tebou nešel, ale já ty peníze strašně potřebuju. Vošku, bali ti. Vyhodili ty šlapou po tobě. Ty se nebráníš. Já jsem se jim postavil, ona mě chtěla vzít postel a peřiny a já jsem s ním vyrazil dveře, víš, a ona si to udělala jako hrubý napadení a
Já bych jí ty peníze jinak nedal. Počkej. No, takhle se mi trošku chyt za ruku, no a ona mě chce žalovat pro ublížení na těle, já bych jí ty peníze fakt jinak nedal. Ty se zase rveš, dokonce v rodině. Já se nervu, tať. Kriste, pane, on se porve s vlastní činy. Já jsem s ní jenom vyrazil dveře, no. Cože? Ty si nedáš pokoj, dokud nebudeš sedět v kriminále. A já si pak teprve odechnu. Jestli budu ještě naživ. Tato! Počkej, tati. Tati, prosím tě. Já jsem hrozný brindě. Já jsem od tebe nikdy nic nepotřeboval, ale ty jsi mě řekl, až budu potřebovat, abych přišel. Já nic nechci, já nic nepotřebuju. Jedny hadry, dvě košile. Míšovi dáváš všechno. Já mu to nezávidím, já to chápu. Ale snaž se mě aspoň pochopit. Teď já se snažím, tati. Ovládej se. Ty mě nikdy nenecháš domluvit. Ty mě hned odsoudíš, ani mě pořádně nevyslechneš, protože ty všechno víš, ty máš vždycky pravdu, i když ji nemáš. To by snad stačilo. Mně se taky nelíbilo, že ses oženil, ačkoliv si mamince sliboval, že s náma zůstaneš. Všichni tě pochopili, nikdo tě neodsoudil. Já jsem ti taky odpustil, protože vím, že jsou v životě chvíle, kdy člověk udělá něco, co jindy neudělá. Ale ty jsi to bral jako samozřejmost, protože ty dokážeš pochopit jenom sám sebe. Pusť. Tati, prosím tě. Táto. Dvacet let jsem tě vláčel na krku jako svůj kříž. A pak jsem řekl dost, já nejsem Ježíš Kristus, já jsem nemocnej, unavený člověk. Tak měli pokoj a nech mě ještě chvilku žít. Žádné peníze ti nedám, ani korunu ti nedám. Běž se třeba zastřelit. Jsou i jiný věci, které můžem jeden druhýmu dát. Nech si svý prachy a spokojeně si jich užívej. Tak to přece má být, ne? Jeďte. Co se stalo? Nic. Co ti udělal, slyšíš? Nech mě bej. Půjdu za Evou. Mám jet ke švadleně. Já mu ty prachy musím sehnat. Hele, táta má pravdu, on už se nezmění. K čemu je taková pravda, když člověka srazí na zem, sotva se zvedne? Prosím tě, vždyť je to takovej... Neříkej to. Já bych ti to asi neodpustil. Hlavně, že jemu odpouštíš. Přitom na tebe kašle. To se ti jenom zdá. Vašek je hrozně tvrdý. Vždycky byl takovej. Když mi někdo ublížil, tak jen řekl,
Nebreč, Karli. A bylo v tom všechno. Říká mi Karli vždycky, když mi chce dát najevo, že mě má rád a že k sobě patří. Eva tě nepočí. Člověk si musí zachovat důstojnost v každé situaci. A to ona nedokáže. Ta knížka bude asi nahoře. A ještě jsem se nestačila učesat. Nevadí ti to? Ne. To je pravda. Proč by ti to vadilo? Jsem vlastně tvoje matinka. Já si na to nikdy nezvyknu. Beru ho spíš jako mladšího brášku, viď? A to se tatičkovi nelíbí. V poslední době se mu vůbec nic nelíbí. Dívá se kolem sebe, jako by spolkl ropuchu. Odpust, Míšo. Já vím, je to starý, nemocný člověk. Ale všechno má své meze. To je k zbláznění. On každou noc umírá. Můj dědeček ještě na smrtelné posteli sváděl doktorku. Ale on si čte Bibli. Počítá si tep. A kouká je přejetej pes. Promiň, Evo, ale... Nezlob se. Já ti ty peníze samozřejmě půjčím. Tu knížku ti hned přinesu. Já bych si moc přála, abys mě pochopil. Abys pochopil, že ho nemůžu celé dny a noci jenom chlácholit. Ono se říká, Míšo, že hříchy žen jsou vlastně hříchy manželů. Já si to nemyslím. Ale nejsem přece tak stará, abych skončila jako milosrdná světice. To snad chápeš. Chápu. Chápu. Kolik potřebuješ? 12 000. Hned ti to přinesu. Posaď se. Dobrý den. Ahoj. Přinesl jsem ti peníze. Jaký peníze?
12 000 pro horáčkovou. Jak jsi na to přišel? Vím to od táty. To byste to probírali. Říkal, že ti nepůjčil. Čili jiný už jsem to vrátil. Kdy? Včera nebo předevčírem. Dneska volala Horáčková tátovi. Vážně? To bylo asi dneska. Nebylo Vašku. Tady jsou. Povídám, že nechci. Ty peníze nejsou od táty, ale ode mě. Tak neblbni a vem si. Ber to jako... jako splátku starých dluhů. Podívej se, já je nepotřebuju. Proč mi to děláš, brácho? Já jsem ti taky dělal na schvály, ale ty jsi vždycky poznal, co se mnou je. Když jsem tě tenkrát praštil tou golfovou holí, tak jsi mi nabídl cigaretu a řekl si, ode dneška už si dospělý, Karle, tak přestaň blbnout. Já nevím, co s tebou je, nemusíš mi to říkat, ale ty prachy si prosím tě vem. Ale seber si to a já se půjdu proběhnout. Vendo, ty peníze jsou od Evy. Bylo to dost ponižující, než jsem je dostal. S tátou jsem se kvůli tobě zase pohádal. Já na to kašlu, protože tě mám rád, i když o to nestojíš. Já jsem nezapomněl, co jsme si slíbili. Tak přestaň mlátit hlavou do zdi a aspoň jednou v životě mě, prosím tě, poslechni. Podívej se, já pospíchám, tak... Vašku, ty tě bude žalovat, zavřou tě. A už se nikdy nevzpamatuješ, tak krucina, zahod tu svoji zatracenou hrdost. Ale to je taky to jediné, co mi nevemete, víš? Ty si to nikdo nebere, ale ty prachy si vem! Seber si je a vypadni! Mě si nekoupíš. Prachy jsem ti donesl, protože jsi můj brach. Nevezmu si ani, kdybys mě zabil. Můžeš je roztrát. Nebo vyhodit. Nebo si s nima za to, když seš takový ohromnej haur. Mně už je to fuk. Všechno si zkazil. Všechno, čemu jsem věřil, si pošlapal. Teď už na ničem nezáleží. Tu máš, tak si je ven! Vypadni, nebo! Tato má pravdu. Vidíte, já věděl, že se nakonec domluvíme. Děláš? Můžu vevnitř. Jistě. Tak pojď. Choval jsem se jako blbec. To nic. To já chápu. Prostě mě to naštvalo, tak jsem se neudržel. To je fuk, Vašku. Bane, já jsem ho strašně urazil. Víš, mě ani tak nevadilo, že mi nepůjčí, to vím čert, ale že mi nevěří. Víš, já jeď řeknu, co řeknu, on to vždycky obrátí proti mně. Já fakt nevím, co mu pořád vadí. Já bych kvůli němu chodil po rukách a on ti to nevidí a furt do mě reje. Pocem, kdybys mu mohl vysvětlit, že já jsem to tak nemyslel, že nejsem tak špatný, že mu taky chci dělat radost, ale pořád mi to jaksi nevychází. Ale na to mistrovství mu to dokážu, tomu řekni. Tam se za mě stydět nebude, tomu řekni, jo? Že se za svýho syna stydět nebude.
Nebo to pozdravím. Počkej. Přinesem mu lísky přímo na drink, aby na mě viděl. Vzal jsem taky pro Evu, kdyby se chtěla podívat. Oni ty ženský mají boxu nějak blíž. Táta je doma. Nechceš mu to všechno říct sám? Ne, to ne. To až vyhraju, to já se s ním pohovořím. To bude jiný. Já mu řeknu věci, které jsem mu ani říct nemohl. Protože tak rozumíš. Hlavně žádný keci. Aby bylo jasný, že se na mě může absolutně spolehnout, jo? Tak já běžím. Ahoj! Až pokoj, člověče. Dneska už jsem málem vyhrál. Už jsi ho viděl? Vypadá dobře, co? Schodil vrcha 4 kila, aby se dostal do veltru. Ve střední by měl horňáka. Chce titul a vyšel do reprezentace. Ale už je tady. No povol se, no povol se. No klid, Vašku, jenom klid. Si ho od těla, je nespodek. Hele, a nepospíchej. Třetí kolo má nejslabší. A bacha u provozu, on jde a tluče, jo. Vrachu se neviděl. Ne. Asi je tady někde s tátou. Hergo, takový pitomý vylosování zrovna v prvním kole. No tak. Puste mě. Benda Přáda, váha Welterová, pojďte chlapci. Kterým kole to chceš? Ve třetím, ty gumo. Pojď. Děli stříce. Thank you.
Hele, prosím tě, bíj ho na ten sperm. Hele, vypadni, vypadni a nerozptyluj. No povídám, vypadni. Tady se nic neděje, jen co se myslí. Sekundanti, Kringu, Lingvoli, Seniko. Nic neděli, tak jsem prohrál, no. No a za mnou. No. Aha, jo, levej, pravej. A ještě jednou levej. No a teďka jako ustupuj. No. A musíš za mnou, ale pojď. A levej a pravej. No dobrý, no. Tam to stačí. Tak pojď, to bude dobrý. No, hodně to fuk. Hele, vždycky si říkám, už tam vole nelez a vždycky tam vlezu. Hele, když je člověk byt jako žito a tělo utíká a hlavně se neotočí zády, tak je to fuk, jestli vyhrává nebo prohrává. Vážně, Vašku, já jsem to poznal. Ahoj, bracho. Držel ses dobře. Ještě ti to trošku teče. Tak. Ahoj. Ahoj. Co říkal táta? Táta tu není. Ty jsi mu ty lístky nedal? Ale... On dneska nemohl. Příště určitě přijde. Nepřijde? Táta mě úplně odepsal. Když jsem neudělal ten reparát, tak mě odepsal. To je blbost. Já jsem chtěl strašně vyhrát kvůli tátovi. A v ostudu jsem udělal tobě. A ty jedinej si mě nepřestal věřit. Vždyť jsme si to slíbili, brácho. Já jsem na tebe strašně žádal jako vůl. Ten život je zamotaný, Karle. My dva ho rozmotáme. Uvidíš. No. Zatím toho moc nevidím. Rozvrž mi to.